Moniko, jsme tady dneska na akci, která je zaměřená na aplikaci o vztazích nebo napomáhající vztahům. Patříte k těm ženám, který ve vztahu dokážou komunikovat, anebo to třeba přišlo až s věkem? Já si myslím, že můj největší problém je právě až někdy až moc velká komunikace. Úplně si neumím představit, že bychom to dělali přes aplikaci, ale je nová doba, já jsem ještě z té staré školy, takže já většinou co na srdci, to na jazyku, což je mi velmi často vyčítáno. A pak bych to vždycky chtěla vzít zpátky, a už to bohužel nejde. Ale myslím si, že zrovna já nejsem ten typ, který si nechává nějaký křivdy pro sebe a v tu chvíli, co to cítí, tak to prostě hnedka říká. Úplně nevím, jestli je to dobrý přístup, jinak to bohužel neumím, učím se věkem to říct jako v klidu a fakt úplně, protože my ženy občas míváme, že máme nějakou myšlenku, pak na to napojíme spousty jiných jako informací, které už si třeba vymyslíme v hlavě. Takže se snažím fakt odprostit to všechno od těch jako ostatních věcí a přijít k tomu základu a k tomu gro a říct to prostě, hele, cítím se blbě, mám pocit, že se něco děje, pojďme to nějak vyřešit. A až v ten moment to funguje, protože když na to napojím ty své příběhy, tak to bohužel se v tom úplně ztratí, ten můj partner vůbec neví, co chci vlastně říct. Takže ano, komunikuju. A váš partner s tím nemá problém, protože většinou jako chlapi neradi komunikujou. Je to pro ně občas jako těžký vyjádřit ty svoje pocity? No, tak já mám výjimečného partnera, Klepu, ale mám partnera, kterýho si zasloužím, takže asi tak. A on je v tomhle moc dobrý a učí mě strašně moc věcí, učí mě mít prostě rád, i protože já mám pocit, že mě nemůže mít nikdo s těma mýma chybama, který prostě mám, a s těma mýma jako s tou mojí minulostí rád, a on mě má prostě rád se vším. Takový kompletní balíček, což mě vždycky hrozně překvapí a dojme, takže komunikujeme a on mě vlastně učí prostě mít rád, no. Jsem se do tady trošku zamotala, doufám, že chápete, co jsem chtěla říct. Jak dlouho už vlastně spolu jste? 7 let. Tady vlastně jakoby v rámci té besedy, kterou teda naši tady diváci nemohli slyšet, ale zaznělo vlastně, že nějaký třetí rok třeba bývá kritický. Prožili jste si i vy třeba nějakou jako takovou krizičku? Myslím si, že po 3 letech jsme ji neměli. Jako máme ji trošku teď, protože jsme spolu 7 let, což je 2x3 plus ještě jeden navíc, jestli správně počítám, což my herci úplně neumíme. Takže mám pocit, že teď po těch 7 letech, protože nemáme dítě ani nejsme svoji, tak cítím, že se tam trošku jako nějaký věci, ale hrozně hezky o tom komunikujeme, takže i věřím tomu, že i teď to překonáme. Ale po 3 letech jsme byli furt strašně zamilovaní, což jsme i teď, ale přesně, když lidi furt vlastně 7 let řešejí jenom sebe, tak občas už vážně řešejí zbytečné věci a rejpou se do zbytečných věcí, takže to si myslím, že se děje teď. A přemýšleli jste třeba ten vztah jako po těch 7 letech dát na nějak, nebo posunout na další metu, právě jako to miminko, nebo třeba zásnuby, nebo cokoliv dalšího? Jako to já o tom přemýšlím furt, ale můj přítel je mladší a já zrovna nejsem ten typ, protože mám kolem sebe spousty kamarády, který bouchnou do stolu a řeknou, tak si mě vezmeš. Ale to já prostě neumím, protože hodně většinou vycházím z toho partnera nebo hodně se jako napoju na lidi kolem sebe, takže nejsem ten typ, který by bouchnul do stolu, ale on ví, že je to člověk, se kterým bych si představovala život, i vím, že bude skvělej táta. O miminku už se trošku bavíme, tak uvidíme, jak to půjde, nepůjde. Já doufám, že půjde, ale je to vlastně všechno v nějaký komunikaci a on ještě úplně se na to necítí a já mu nechci krást jeho čas, protože je to na celý život. Myslím si, že v dnešní době není kam spěchat. Ani já si jako popravdě jsem se na to ještě 3 roky zpátky vůbec necítila, až přichází to vlastně až teď nějak, takže až teď nějak to začínáme řešit. Tak doufám, že to vyřešíme. Budu držet palce. Nicméně, jak to třeba máte ve vztahu? Můžete si třeba vybavit největší nějaký kompromis, kterýho jste museli třeba dojít? Myslím, že můj přítel by řekl, že kompromis, který každý den dělá, je časový kompromis, protože já prostě já jsem úplně jako časový anarchista, takže on na mě furt někde čeká, za což mu děkuju. A teď už je to daný, takže už nemůže říkat, že mu za to neděkuju.
ale jinak mám pocit, že jsme si vlastně v takových těch důležitých věcech tak strašně podobní a tak jsme si jako sedli jako pucle, že za tolik kompromisů dělat nemusíme, že to jde tak nějak snadno a easy. Váš přítel je sportovec. Kdo z vás dvou víc trpí na nějaký depky? Je to on nebo vy? Protože sportovci jako vždycky tvrdí, že jdi si zacvičit a bude to dobrý, že jo? Tak on už teďkon první rok vlastně už není profesionální sportovec, protože v rámci nějakých zranění s tím musel jako skončit, protože už to nešlo přes tu bolest, kterou zažíval. Depky. No, já si myslím, že on je takovej hodně, že ovšem hodně přemýšlí, takže ho tíží věci, které mě třeba ani nenapadnou, protože já prostě žiju z minuty na minutu a to, co je, tak to žiju. A on je hodně takovej přemýšlivý, takže si myslím, že on hodně trpí, jak to popsat, on hodně trpí tím, že vidí všechny věci. Vždycky, že prostě, když je nějaká situace, tak ji vidí zprava, zleva, zepředu, zezadu a já tu situaci prostě vidím tak, jak je. Takže on je ten, kterýho ty věci víc tížej, ale víc si práci domů tahám já. Takže když jako zkouším nějaké těžké věci, tak on mi pak říká, ty synu, na mě to zkoušíš. Jako. A když jsem prostě teď zkoušela hru, kde je to o dvou párech, který se potkají a pak se na konci zjistí, že spolu spějí vlastně tak jako navzájem všichni. Tak on říkal, že doma zažíval totální peklo, protože já vlastně pokaždý, když jsem přišla domů, jsem měla pocit, že on spí s nějakou mojí kamarádkou, což si myslím, že tak nebylo, ale vlastně já asi si vážně tahám občas práci domů. No. Ještě asi nejsem na takový úrovni, že bych to nechala v divadle a přišla domů úplně čistá, ale taky se to učím.